Petrovi bychom rádi ukázali základy, vysvětlili mu, jak se vlastně dělá curlingový sklus, ukázali mu základy metení a budeme rádi, když se náma trošku zahraje. Ahoj, Petr. Tomáš Paul. Ahoj, čau. Tak co potřebuju k tomu všechno? Tak, my vám točíme koště. Koště. A návlek. Je na to nějaký speciální materiál, nebo to je tak jako, že... Čím lehčí, tím lepší a na tohle musí jít speciální látka. A návlek. Jestli jste pravák, tak vám patří na levou nohu. To totiž rozhodně klouzavější let než na hokej. A ten je speciálně upravený. Já udělám pohyb dozadu, dopředu. Hele, vypadá to jednoduše, ale to je vždycky kámen úrazu. Tak, pojďte. Neklouzavou nohou do hypu, neklouzavá patří se. Tak abyste jdete opatrně, jdete do potřepu, to ještě patří pod rameno. Tak, trošku funguje jako stabilizátor, dá se o něj malinko opřít. Kámen patří víc pod tělo, měl byste na něj vidět. Tak. A teď vlastně jdete pohybem nahoru, celým tělem dozadu i s kamenem. Aha. A z této pozice se odrážíte. Tato noha půjde dopředu, tato zůstane vzadu. Hele, ale... Jo, já myslím, že tam přimrzl v tom. Aha, super. Tak. To je jedna z věcí, která by se neměla stát, že ten kámen narazí na okraj dráhy nebo vyjede z dráhy. Že nehraje se na takzvaný buzary, ten kámen musí vždycky skončit v tom hracím poli, který na druhé straně. Na to je taky nějaký princip, nebo jenom čistě stačí jenom leštit? Cílem je ten kámen domíst dál. Když to metou dva profesionální metaři, tak jsou schopni ten kámen domíst až o 2 metry. Tak jo, tak si asi ukážeme, jak to dělají profesionálové. Hrajeme pravidelně turnaj světové tour, to znamená, snažíme se být světové špičce. Olympiáda, ano, to je samozřejmě dlouhodobý cíl. Je to poměrně těžké, protože pro příští olympiádu je tam prostor pro 10 týmů. Ale ano, chceme to být my, kdo tam pojede. Ja. Bylo to super. Já jsem rád, že jsem tomu nakoukl pod pokličku, že jsem poznal vlastně samozřejmě pravidla, věci kolem. Trošku mi překvapila ta zima tady. No, jako, co se týká obuvy, tak mám za tu hodinu zmrzlý všechny prsty na nohou. Ale můžu říct, že kdybych hrál, tak je pro mě lepší vrhání tím kamenem než metání, protože, nebo to metení, protože to je jako, to jsem se strašně nadřel.